Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2022. No a dneska pokračujeme v naší jízdě osobním vlakem 9543 z Mělníka do Prahy Vysočan. Minule jsme dojeli tady do Měšic u Prahy, no a teď čekáme, než se pohne tady Šrek proti nám, protože my už sice zavíráme dveře, ale on je taky musí zavřít a až pak teprve můžeme vyrazit, abychom tady nepřejížděli lidi. No a obě tyto podmínky se teď právě splnily, takže můžeme úplně bez problému začít opouštět Měšice. Já si podívám, jestli se nám tady třeba nezabrzdila brzda nebo něco. Dobrý, a asi můžeme pokračovat. Jenom to tak narychlo zkontroluju, že máme všechno tak, jak jsme měli minule. Já doufám, že se do toho zase dneska rychle dostanu, protože teďka poslední asi dvě videa byly předtočený a fakt jsem teďka hodně dlouho nenatáčel, takže je to pro mě takový docela nový, ale zároveň jsem se na to fakt těšil, no a dneska tady budeme pokračovat teda s Hydrou. Zároveň vím, že mi tam někdo psal pod minulý video, že jsem působil nějaký unavený, tak za to se omlouvám, ale já jsem si to nějak při tom natáčení samotným ani neuvědomoval, že bych byl nějaký unavený, ale jestli jste to ze mě vycítili, je to možný. Každopádně teďka se cítím poměrně v plné síle, bych řekl, takže se do toho můžeme vrhnout, no a můžeme valit směrem na Prahu. Teďka už nás čeká víceméně jenom cesta po Praze, protože zastávka Hovorčovice, která je naší příští stanicí, už bude poslední a pak už to bude všechno, co patří pod Prahu. Tak, tady máme 90 a až pak na té rovince před Hovorčovicema, tam je myslím 100 a pak je 100 docela dlouho. Takže teď zatím to rozjíždíme na 90, no a v Hovorčovicích máme být 25 a 25 je příjezd i odjezd, je tam pobyt kratší než půl minuty. To znamená, že máme co dělat, ale jak jste viděli minule, úplně se to 100% stíhat nedá, ale když to bude jenom s nějakou minutkou, tak si myslím, že se vůbec nic nestane. Ještě jsme si neukázali, s čím jedem. Máme tady 854031 a tenhle ten retrovagón za ní. Myslím si, že tentokrát to asi můžu říct rovnou, že dolů do popisku videa vám dám odkaz na stažení téhle té aktivity. Tak doufám, že zrovna tentokrát mi to autor nezakáže, ale myslím si, že k tomu není důvod. Tak, tady se stáčíme obloukem. No a tady už někde za chvilinku bude ta 100, ale taky ta bude před zastávkou, takže na tu 100 už to moc asi nerozjedem. Tak, paráda. Znamená, že stáhneme si poměrný tah, ať to máme připravený na rozjezd. Až potom, co to hodíme do výběhu, tak si tam namáčkneme tu 100, protože kdybychom to udělali v opačném pořadí, tak ono by nám to zbytečně ještě zabíralo. A to by nám bylo úplně k ničemu. Tak, na předvěstí pro Hradlo máme volno. Taky důležitá informace. No a můžeme jít pomalu, ale jistě brzdit do Hovorčovic. Tak, moc to tady neznám, takže samozřejmě nevím, jak se tady kde zastavuje, jestli na začátku nebo na konci peronu. Maximálně můžu soudit podle té budky, kterou jsme právě viděli po pravé straně, že asi spíš dřív než později. Takže tak nějak, abychom měli jistotu, že tam jsme celí, ale zároveň, abychom nezajeli až úplně na konec. Otevřeme dveře. Jistotu si myslím, že máme úplně bez problému. Tak, a máme odjezd právě teď, což se nám úplně nepovede, protože vždycky tady nějaký ten čas nástupu je, ale myslím si, že to je asi docela jedno. Máme tam 70%, máme, tak počkáme na zavření dveří, no a budeme pokračovat dál. No a teď už nás čeká první skutečně pražská stanice a to bude Praha Čakovice. Tak, šup, dveře, zavírejte se, ať můžeme pokračovat dále, super. Tak, a můžeme vyrazit rovnou hezky na 100 a do Čakovic. Na Hradle máme volno, máme, v pořádku. Tady jste mohli vidět, jak je to Hradlo vždycky za zastávkou. Tady je za zastávkou a když se podíváme zpátky, tak je taky až za zastávkou. No a do Prahy Čakovic máme 4 minutky a máme tam být 29 a odjezd 29,5. Znamená, jak vidíte, tak i v Čakovicích je jenom úplně maličkatej pobyt, až potom v Satalicích tam je pobyt 2,5 minutky.
Což když se podíváme tady, tak já myslím, že to tady je daný. Jo, tady je to dokonce jako 3 minuty. I když tam je to jako z dopravních důvodů, ale tady v aktivitě je to dáno prostě takto. Takže v satelicích si pak postojíme trošku déle. Což řekl bych, že nám to pomůže stáhnout zpoždění, ale vzhledem k tomu, že on tam bude asi i docela dlouhý ten čas nástupu, co tam jako stát musíme, tak se obávám, že nám to nějak příliš nepomůže. Tyjo, stejně je to nějaký líný, teď jsem byl zvyklý jezdit spíš s elektrikama a tak, tak tohle je trošku horší, ale to nevadí. Přiším, s čím jsme, no teď jsme jezdili pořád s elektrikama, to byl Trax s nákladem, pak to byl Pershing s rychlíkem, pořád samý elektriky a tomuhle se nechce. A to máme jenom jeden vůz, to ta jízda s těma dvěma vozama, to je úplně za trest. Ale jo, tak na tu stovku to jde. A dokonce v minulém videu, kdo si to pamatuje, pro vás to bylo před týdnem, pro mě už to bylo dávno, tak jsme to rozhulili dokonce na 120 a to už se vám s hydrou nepovede každý den. No a teď to zkusíme aspoň na těch 100 teda. A valíme do Čakovic. Určitě, jestli jsou tady nějací příznivci divadla Járy Cimrmana, občas na to tak někde narážím, když mi to něco připomene. No a zrovna v Čakovicích to nejde nezmínit, protože určitě víte, ti z vás, co se o to zajímáte, že v Čakovicích dopadla první střela z takzvaného čakovického praku. Ta střela byla odpálena z Brandýsa a dopadla v Čakovicích, proto čakovický prak. To bylo krátké cimrmanologické okénko a teď už jsme u předvěstí, kde máme volno. Takže pohoda. No a budeme zastavovat v Čakovicích. Potom nás čeká zajímavá zastávka Praha k Beli, která teda je zajímavá jenom tím, že je v oblouku a pokud to neznáte, tak se extrémně obtížně trefuje, protože vy vidíte až strašně na poslední chvíli. No ale za ní pak bude známé kbelské letiště, to si pak ukážeme. No a teď už tedy přílet do Čakovic. A časově 29:29,5, to není zase tak špatný, to se dá. Na tom ještě docela dobře. Nic, jdeme pomalu brzdit, protože tady se zastavuje hodně na téhle straně. Ten peron se tady ukáže během chvilinky. I když možná v satelicích je to ještě trošku horší než tady. No a do Čakovic samozřejmě jezdí KŽCčko s těma svýma, teď přemýšlím, jak se tomu říká. No jsou to jakoby ta novější verze baget, ale jestli to má u nás nějakou přezdívku, to upřímně nevím. To mi schválně můžete napsat, jestli se tomu v Praze nějak říká. Ale zkrátka jsou to ty dvě slovenské jednotky. Křižujeme s manipuláčkem a zastavujeme v Čakovicích. Ráda, otevřeme dveře. Přijeli jsme jenom o 20 vteřin později, což jako je docela v pohodě. Jak mi tady vyšly ty dveře? Tady vím totiž, že když zastavíte moc brzo před tím místem zastavení, tak ono vám tady ty dveře vyjdou do toho přechodu. Ale upřímně musím říct, že se mi to povedlo možná i líp, než jsem chtěl. No a když byste zastavili zase ještě dřív, aby ty dveře byly tady, no tak pak máte zase ty dveře tady směrem k tomu přechodu, což není úplně dobrý, ale povedlo se nám to. Tak šup, dveře zavírejme se a jedem. A pokračujeme dále, fajn. No a naší příští zastávkou je teda zastávka Praha k Beli, kde máme být 33. Tak valíme. Já vím, že by asi bylo správnější se rozjíždět na těch 50%, jsem si to ovědom, ale já jsem prostě zvyklý na těch 70, ať to jede. No tak, nechoďte tady po kraji toho perónu. A valíme. Krásný ranní ostrý sluníčko. A v dáli na odjezdu, volno, v pořádku. Tak, já vždycky počkám, než to na těch 30 přeřadí. Pak to trošku nabere otáčky. No a myslím si, že tak zhruba kolem té 40 tomu přidávám. No a pak někdy na nějaké 60 třeba tam můžeme dát bez problému 100%. No a valíme na Gbeli. S tím, že tady zatím máme ještě kousek stovečky. Tady ta stanice je pěkně dlouhá.
tomu peronu ani nevidíme, teda nevidíme k němu taky proto, že je tam esíčko, OK. Ale je ta stanice prostě hodně, hodně dlouhá. No a jedem. Tak, minule jste mi tam psali, že ta výluka byla myslím nějak do konce února, což znamená, že pokud jste to tam psali dobře, nevím, neověřoval jsem si to, tak teď už by tady asi výluka být neměla a už by tady zase vlaky měly jezdit, pokud ji neprodloužili. Tady je teprve označník a po levé straně vjezd, no tady když jsem koukal, tak mezi označníkem a vjezdem by mělo být nějakých 50 metrů a tady to tak úplně nevypadalo teda. Tady byl označník a vjezd nějak moc rychle po sobě. Ale zase ten označník byl jako hodně daleko, takže nějaký posun za označník tady v žádném případě nehrozí. No a tady po pravé straně už se nám začínají rýsovat právě kbely. No a ještě před tím zmíněným obloukem, ve kterým je ta zastávka, která je hrozně špatně vidět, tak tady bude 80. Tak si to přibrzdíme trochu. No a vlítneme do toho oblouku a mám tady takový jako to poznávací znamení, že když se podíváte, tak je to tady všude zarostlý trávou a v jednom místě po levé straně tam bude ten násep holej, bude tam břeh prostě čistý. Tak vím, že zhruba v tom místě to chce z těch 80 začít brzdit, tak paráda, to je přesně tady. No a když tady začneme brzdit, tak uvidíte, že už na nás za chvilku vykoukne peron a bez nejmenšího problému tam zastavíme. Samozřejmě oni ty hydry brzdí dobře, byste jeli s něčím, co brzdí hůř, asi by to chtělo trošku dříve než na začátku té mé mítinky, ale takhle s tou hydrou absolutně bez problému. Tak a zastavili jsme ve kbelech a odjezd je 33, to znamená, že si myslím a že jsem to povolil brzo, ale že jsme na tom relativně v pohodě. Pobyt kratší než půl minuty se nám asi úplně nepovede. No a za chvíli budeme pokračovat do Prahy Satalic, kam se jede pouze 2,5 minutky a máme tam být teda 35,5 až 38. Čekáme, kloníme se, jestli nám tady ještě někdo nasedá. Jo, mimochodem, tady jsme si zapomněli namáčknout 80 a zapomněli jsme si zhodit ARR-ko. Nevadí. Teď se teprve jdeme dívat. Oblouky, který mají peron na vnitřní straně, jsou totálně super v tom, že vy máte nádherný přehled o té soupravě. Nemůže se vám stát, že byste tam někoho nebo rovnou vlak vedoucího zapomněli. Zatímco oblouky, který mají peron na vnější straně, no tak tam je to právě nebezpečný a proto už je to dneska tak, že při poloměru menším než, a teď si nejsem jistý, možná 500 metrů, už se ty perony dělat nemůžou, protože je to pak hrozně prudký a ten strojvedoucí nemá šanci nic vidět. Než by to bylo nebezpečný, že někoho přejedete, to ne, ale spíš, že tam někoho necháte, no. A nebo že někomu ujedete nohu, no tam se může stát prostě hodně věcí, pokud by se vlak rozjel a neměl strojvedoucí dokonalej přehled o tom, jak to tam vypadá. No a rozjíždíme to na 80 a tady teď právě podle mě to bude teďka tenhle ten oblouk, nebo ještě kousek, tak po pravé straně je to kbelské letiště. A rovnou taky bude už předvěz do Satalic. Což je mimochodem naše poslední zastávka, protože pak je to do Vysočancice ještě hodně daleko, ale žádný stanice a zastávky už tam nebudou, pouze budeme projíždět jednu odbočku. Tak, na 80 to tady asi rozjedem v pohodě. Bez nejmenšího problému a tady teď někde, podle mě je tady z toho letiště něco vidět, jo, někde tady u toho přejezdu. Se podíváme doprava, nebo to ještě dál? Ne, tady to je. Jo, tady je vidět letiště. Krása. Je to ještě i na druhé straně kolejí, hezky. A 90, což si namáčkneme zas až potom, co to dáme do výběhu. Protože by nám to zase úplně zbytečně na těch 90 přidávalo. A to těsně před vjezdovým návěstidlem nám k ničemu není. No a tady v Satalicích, tak tady je ten peron možná ještě blíž než v Čakovicích. Když on ten vjezd je docela daleko, jo. Možná jsem to zbytečně přehnal, ale za tou vyhybkou bude pak poměrně rychle. A máme krásnýho času, takže pohoda.
Povolíme to ještě. Tak to jsem asi si myslel, že je to blíž, nevadí. No, já totiž, když jsem si to tady projížděl někdy, už nevím kdy, tak vím, že jsem tady brzdil dost na poslední chvíli a zdálo se mi, že je ten peron blízko, ale teď jsem asi zjistil, že zase tak blízko není, takže relativně v pohodě. A zastavujeme v satelicích, kde si dáme nějakou dvouminutovou pauzu. Mimochodem, tady mi ještě zlobí to odjezdový návěstidlo. Už jsem to vyřešil v Neratovicích a ještě někde jsem s tím měl nějaký problémy, ale tady to jediný mi ještě zlobí, ale na vjezdu bylo volno, takže pojedem kolem neobsluhovaného návěstidla, na kterým víme, že by asi mělo být taky volno. No nic, dáme si chvilku pauzu a pak to dorazíme do Vysočan. Dveře se nám zavírají, parádička, a můžeme opouštět satelice a vydáme se vstříc z naší cílové stanici Praha Vysočany, kam máme dorazit 45,5, což bychom asi měli stihnout. Čeká nás tady ještě krátká cesta po jednokolejce, no a potom pojedeme dokonce po tříkolejné trati, protože na odbočce Skály už se připojíme na trať od Čelákovic, nebo od Nymburka, nebo od Lysé, nebo říkejte si odkud chcete, zkrátka. Pak už pojedeme normálně po hlavní štrece. Tak a tady to návěstidlo nevím, proč takhle zlobí. Ale to je asi docela jedno. Tak, tady máme 90. A tady už máme 80. Ono to, že to návěstidlo ale zlobí, tady není úplně dobrý, protože podle toho terče, co jste tady teď mohli vidět u té 80, to znamenalo, že to odjezdové návěstidlo je rovnou předvěstí pro odbočku Skály. No a na té odbočce Skály my takhle absolutně nemůžeme vědět, co tam bude. My to teda jako víme, co tam bude, ale teoreticky, kdybychom tady měli zhaslý návěstidlo, no tak bychom tady museli jet hrozně opatrně, protože bychom vůbec netušili, co na nás na té odbočce bude čekat. A to by nebylo úplně milé. Takhle my to víme, já už vám to klidně prozradím, že tam budeme mít 60 a volno, takže si to hezky přibrzdíme na 60. No a potom budeme moct valit hezky dále. Už pak 90. Jo, tady je to skopečka. Jsi říkal, že z těch 64 to ještě spadne a ono se to naopak zvedlo na 65, tak to ne. Vidíte, jak ta rychlost furt se zvedá. Každopádně soupravu máme krátkou, jenom nějakých 50 metrů. Takže to můžeme rychlost zvednout, poměrný tah zvednout, no a rozvalíme to na 90. A povalíme směrem do Vysočan. Tady když se můžete podívat, tak ta krajní kolej, ta pravá z našeho pohledu, tak nemá vůbec trakční vedení, ta je čistě jenom jako napojení té tratě 0,70, znamená, že tam dráty potřeba nejsou. Ovšem nás si vzali rovnou tady na tu prostřední kolej a jaký to mělo důvod, to zjistíte za chvíli, protože se tady budeme s něčím potkávat. Jinak ještě připomínám, že tenhle ten osobák 9543 je aktivita dělaná podle grafikonu 2020, takže abyste se nedivili, že je to dneska třeba trochu jinak, je to samozřejmě možný, že se tam nějaká minuta bude lišit. No a tady jsme právě potkali rychlík, ze kterým nám to krásně vyšlo. No a tady vidíte, proč si nás vzali sem a nejeli jsme poté koleji, která je pro nás v uvozovkách určena. Udělali jsme si tady z toho levostranný provoz. Tak, ještě chvilku se budeme tady kroutit 90 a postupně zajíždíme do Prahy. Tak a tady už uvidíme. Pak nás, jo ne, vlastně neuvidíme. Pardon, já jsem si z nějakého důvodu myslel, že už to bude předvěst, což ještě nebude, tam má ještě chvilku čas. Zas tak rychlí nejsme. Ale taky už to tady není daleko. Ještě se pokoucháme naší soupravičkou. Doufám, že se vám celá
celá tahle ta jízda líbila. Bylo to zase něco jiného a hlavně bych upozornil na to, že jsme si projeli další úsek, který jsme ještě neměli projetej. Už jsem to říkal v tom minulém videu, tam teda mělník všetaty, to jsme jeli na 0,72. Takže to ne, ale ten úsek vlastně z Všetat až sem do Vysočan máme projetej úplně nově, takže je to další část, kterou jsme ještě neměli projetou. No a tady už teda ta předvěst, oni jsou tady všechny ty návisidla a krákorci, takže se to špatně určuje, respektive to není krakorec, je to lávka. OK, už to vidím, je to lávka. Opačným směrem je to taky lávka. No a na vjezdu do Vysočan budeme mít 60. Tak na to musíme myslet. A za chvilku si to přibrzdíme na 60. Můžeme počkat, až začnou nějaký vzdálenostní upozorňovadla. Vidíte, že celou dobu jedeme dolů, to znamená, že ono to tady tu rychlost krásně udržuje, i když to máme ve výběhu. Tak a už vidím návěstní upozorňovadla, takže si to přibrzdíme. No a předvěstník taky pro traťovou 60. Tady po levé straně mimochodem je hustá protihluková zeď. Tohle je vůbec zajímavý, když se podíváte tady na tohle konkrétní návěstidlo, protože ta lávka je tady čistě jenom kvůli té prostřední koleji a ty krajní mají úplně klasický návěstidla, což jsem trošku nepochopil, z jakého důvodu to tak je, že když už tady postaví takovou šílenost, tak ji využijou na jedno jediné návěstidlo, no ale prostě to tak je. A jak můžete vidět, tak je úplně jedno, jestli máte 60 na návěstidla nebo ne, protože ta traťová 60 je jenom asi o 100 metrů dál, takže ono to fakt vyjde a stejno. Pojďme to do výběhu, vypneme ARR-ko. A dojíždíme do Prahy Vysočan, což je stanice, která momentálně prochází rekonstrukcí. Fungují tady jenom nějaký koleje a jenom na nějaké půlce. Už jsem tady dlouho nebyl, takže konkrétně vám to neřeknu. Ale je to stanice podobně laděná jako třeba Ústí nad Orlicí, tady s ostrovní budovou. No a jsme v cíli. Povolíme, přitáhneme a otevřeme dveře. A pro dnešek to bude všechno. Jak už jsem říkal, doufám, že se vám obě tato videa líbila. Pokud jo, nezapomeňte hodit palec nahoru. Odkaz na aktivitu vám teda dám do popisku videa. No a budu se těšit zase příště, takže pro dnešek čau čau.